Vítám vás u dalšího videa a dneska je tady takový unboxing. To tygříka za mnou se nevšimejte. To je mýho bráchy, i tady ty obrázky. Já jsem teď konečně v pokojičku. Protože u mě v pokojičku se vám celý přestěhovává a tak. Takže vám to tam určitě ukážu. A nějakým jiným videu. Dneska je to teda unboxing. Je to teda unboxing na tady tu touchpad. Doufám, že je to tam vidět. No, ono je to sice v obráceně. Je tady teď můj brácha, jeho ruka, tady vidíte. Jo, je to teda na mobily, jakoby ta tuška. Tady vám to takhle ukážu. Tady máte vlastně napsaný for iPhone 3G, 3GS, 4G a iPad, potom nějaký P1000, iPad 2, HTC, NK, SAM, SE a nějaký Moto. Jo, ale vlastně jde to jak na tablety, tak vlastně na mobily. Jo, já mám teda červenou, protože moje oblíbená barva je červená. Doufám,